Takže čus, vítám vás u nového videa. V dnešním videu nejsme v žádný hře, nejsme ve FNAFku ani ve Fortniteu. Jak můžete vidět, nacházíme se ve hře Train Simulator neboli Railworks. Takže dneska si zajedeme se 123014-3 s kontejnerama a ukážu vám dneska, jak se nahazuje neboli uvádí do provozu. Takže první věc, zadáme si sluchátka. Doufám, že repráky poběží v pohodě, doufám, že to nebude přehřevaný, mám novou webku. Tak doufám, že to nebude tolik přehřevaný, to doufám, že ne. Se nám to spouští, jestli to trošku trvá. Jo, nezapomeňte hodit like a odběr, protože snažím se dělat tvorbu nějakou, takže pokud to bude nějaký počet lajků, tak samozřejmě budu dělat další videa o Train Simulatoru, třeba Railworks, Fortnite, FNAFko. No prostě podle toho, jak vy to ohodnotíte. Celý video potom bude o tom, že se nám načítala jedna hra. Jenom o tom, že se nám načítala jedna hra. A už to cvaklo, takže se nám načetlo. Super! Tak, momentálně se nacházíme na stanovišti Uhelky neboli 123014-3. Dneska vezmeme kontejnery. Za zádu můžeme vidět Ecomove, takže vezmeme Ecomovy. Tři Ecomovy. Worldwide. Pak vezmeme potom Wave a tu už pak máme až k začátku lokošky. Takže první věc, co uděláme, na klávesnici zapneme reflektory, nebo tady. Když bychom chtěli červený, otočíme to takhle sem a dáme si červený, jenže my chceme bílý, takže otočíme zpátky na bílý. Takže další věc, co uděláme, je, že otočíme klíčem řízení. Tak, jak vidíte, že se nám tu zvedly tlačítka nebo páčky takový, ale my si vezmeme tuto páčku, klikneme, stáhneme ji dolů. Tím se nám zvedl první sběrač. Ten nám bude stačit k tomu, aby jsme se pohli. Takže předposlední věc je, no teda, ještě není předposlední. Další věc, tady je směrová páka, tu dáme dopředu. Už konečně asi předposlední věc je vlaková páka, tady koukám, že už nám vedle jede vlak. Další věc je vlaková brzda, kterou přetáhneme takhle sem. Předposlední věc je lokomotivní brzda. A poslední věc, houkačka. Funguje. Můžeme se pohnout. Tak jak vidíte, že se pomalu s nákladem rozjíždíme. Takže říkám, 123 nejsou vůbec těžký na nahození. Je to jenom pár tlačítek. Fakt to není jako nic těžkýho. Takže se kousek s ní projedeme. Takže nám to tu nějak vrže hodně. Tak už máme na volno. Zatroubíme. Jsme věděli, že nám funguje houkačka. Tak, vyjíždíme ze stanice. Ale musíme si dávat na pozor na výhybky nebo dvojky kolejí, protože jednou se mi stalo, že jsem měl směnu se 123 a vykolejil jsem přes ně. Takže radši přes ně pojedeme klusem.
hezky pomaličku. A tam to tolik nerozlo. Když se podíváme na zadní stranu vlaku, tak vidíme, že vlak je ještě neustále ve stanici, protože se pořád a hodně rozjíždíme. Musíme hlavně přes ty výhybky dávat bacha, aby se nám něco nezvrtlo. Tak, máme kontroler. Točíme. Tak, a my jedeme tady hezky. Jak vidíte, soupravu máme nádhernou. Fakt musím říct, že se jim úhelky fakt opravdu krásně povedly. Že fakt jako to jen tak neodflákly, že se jim, že jako... Vážně se jim strašně povedly. Tak... To je asi tak všechno, co bych mohl říct k tomu, k úhelkám. To musím to už... A kam tamhle koukám, že se nám pěkně zatáhlo, tak doufám, že nebudeme moc používat stěrače. Tak, za chvíli už jsme mimo výhybky, tak to pak můžeme rozpálit na danou rychlost. Tamhle máme, koukám, 60, tak to pak rozpálíme hezky na 60 a uvidíme. Tak, je vidět, že už jedeme až moc rychle. Zpomalíme, ať jedeme dle předpisu, úplně jsem si to nevšiml, jo, vidíte, že nám už to označuje speeding, trošku přibrzdíme, kdyby náhodou. Tak, počkáme, až se nám přeblikne 60, super, můžeme rozjet. Vidíme, že tamhle už máme na volno, tak se pojďme podívat z pohledu, když vlastně jakoby natáčíme. No, musím říct, že si i s těma pohledama si jako vyhráli. A si zeptáte, proč kolem sebe mám zelenou, podle barvy uhelky, přesně. Tak jo, jde vidět, že máme i žluté pantografy a ty kontejnery se jim taky povedly. Sice, že tam nejsou ty naše, ale plánuju, že se možná stáhnu ty naše. Tak, tamhle už vidíme, že jede náš vláček. Jak nám to tam cvaklo. Můžeme se zahoukat. Takhle koukám, že naproti jede vlak. Proti nám. Tak jsme ho zablikali. Tak už valíme 50. Myslím si, že super na to, jak to máme dlouhý. Už máme povolenou 100 dokonce, tak super. Tak povalíme hezky ještě. Tak jo, dojedeme tamhle do nejbližší stanice a tam to asi ukončíme. Máme závěrečný outro a pak se rozloučíme. Takže se tam přibrzdíme, takže vlezeme se na stanoviště, že vidíme zastávku. Vezmu se na stanoviště.
sezení. Vezmeme lokomotivní brzdu. Maličku brzdit. Vidíte, že nám to pomaličku je. Ale jistě zpomaluje. Nakonec, pak už to ukončíme. Tak, taky. Nádhera. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ohodnotit lajkem nebo odběrem. Pokud byste chtěli takovýhle další epizody z Train Simulatoru nebo Railworks, určitě mi dejte vědět do komentářů. A já se s váma loučím. Ahoj!